Je po 8. hodině Frekvence 1 s vámi, je tu středa, to znamená taky středeční Music Studio Live a společně s námi dnes Aneta Langerová. Ahoj, hezké ráno. Krásné dobré ráno. Ahoj, krásné ráno. Když jsme spolu mluvili naposledy, tak to bylo, myslím si, pouze po telefonu. Bylo to v době ticha v koroně, tak jsme moc rádi, že to dneska vyšlo takhle jako z očka do očka, ano. Že se vidíme naživo. Vzala jsi kytaru? Ano, vzala jsem si dokonce dvě kytary. Možná zvládáš hrát na dvě kytary. Na jednou, jo. Tak mám dvě ruce. Takže. Když jsem byla malá, tak jsem hrála na dvě flétny. No, jasně. A to tak jednoduchý není. Umíš zahrát na obrácenou, na levou? Zkoušela jsi to někdy? Absolutně ne. Ne, to si ani neumím představit, protože to je, to nevím, to bych se musela postavit na hlavu k tomu. No, zkus to někdy. Tak samozřejmě budeme hrát v rámci dnešního středečního Music Studio Live. Připomínáme Aneta Langerová společně s námi. Frekvence 1 s vámi a středeční Music Studio Live a Aneta Langerová dorazila. Pojďme si dát na začátek takových těch pár zásadních oblíbených nej Anety Langerové. Nejoblíbenější akord. Bože na nebi, asi émol. Nejoblíbenější odrhovačka, myslíme takový ty táborový písničky, co se prostě zpívají venku, když se opíkají buřty. No, já jsem vždycky měla ráda písně Jarka Nohavici, takže já tam mám asi něco od něj takového, já nevím, třeba jako jsou Stodoly, to asi není úplně odrhovačka, ale já ji mám strašně ráda, anebo mám moc ráda Karla Plíhala, takže tam třeba Ráda se miluje, Ráda jí, Ráda si jen tak zpívá, tak to úplně zbožím. A zahraješ to jako Karel Plíhal? Nezahraju to jako Karel Plíhal, protože... Odborná otázka, jako já jsem se zděsil. Opravdu umí velmi dobře. Právě. Tak nejlepší dárek, který si v dětství našla pod stromečkem, bylo nějaké takové velké splněné přání? Ano, já jsem dlouhou dobu měla doma totiž CDčko, normálně CDčko nějakých výběrových, nevím co, někdo mi to dal. Jenže já jsem si to neměla na čem přehrát samozřejmě, protože jsme měli jenom kazeťáky a pak jsem jednoho dne dostala jako nádhernou prostě takovou mini hippie věž, nebo jak se tomu říkalo dřív, takže to bylo super. A na druhou stranu, nejlepší dárek, který si kdy vymyslela pro někoho, něco, na co seš fakt pyšná? No, já myslím, že to je asi spojený s mým tátou nebo s naším tátou. Nevím přesně, jestli budu konkrétní, ale mně se hlavně líbí to, když se ten dárek někam schová a ten člověk ho musí najít. Takže já jsem tátovi udělala takovou bojovku nebo i s tou rodinou naší a to bylo famozní, protože chodil prostě od jedných vrat na vsi teda k druhým a hledal, kde by teda ten dárek mohl být. Tak pak ho teda našel. A Vánoce do třetice, nejoblíbenější vánoční cukroví? Tak asi klasika Linecký je prostě, to je záruka. No a když porovnáš všechny narozeniny, které jsi slavila nejvíc? Byl nějaký jako super mejdan? Nejvíc jsem slavila asi 15. narozeniny a potom 18. samozřejmě, tak to jsem si velmi užila. Ale potom, i když mi bylo třeba 30, tak jsem si říkala, že bych mohla svolat ty nejbližší a i to pod tou podmínkou, aby jsme se všichni viděli, abychom se všichni viděli, protože málo kdy se vidíme takhle, to se asi v životě ani nestalo, abychom se viděli opravdu takhle všichni. Takže to bylo moc hezký, že jsme se tak povídali celý večer a zjišťovali, co kdo dělá, jak se má, tak... Aneta Langerová je spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Aneta Langerová dnes s námi na Frekvenci 1. Aneto, já celou dobu, co tě vnímám, tak tě vnímám jako člověka, který podle mě úplně nestojí o nějakou extrémní pozornost. Přesto se pohybuješ ve světě showbiznesu. Jak to jde dohromady? Jde to dohromady. Když se člověk věnuje hudbě, tak to dohromady jde. Protože to je to základní. Pro mě není základní showbiznis, ale pro mě základní ta hudba. A tu bych dělala tak či tak, takže se snažím k ní přistupovat co nejčestněji a nejpoctivěji dokážu, protože mě to prostě těší. Pojďme trošku odbočit od hudby. Ty jsi zkusila i roli herečky. Neláká tě se věnovat tomu víc? Ne. Je to skvělý to zkusit. Moc doporučuji všem, i když třeba nejste úplně přesně herci, ale když budete mít příležitost, tak se nezdráhejte, protože je to strašně pěkný vidět, jaký je v tom rozdíl, jaký je rozdíl v tom stát na jevišti a na podu sám za sebe a za někoho jiného. Bylo něco, co tě v té roli herečky překvapilo? Něco třeba na té herecké profesi, co jsi netušila, že tak je? No, já jsem zažila vlastně tu jedinou roli, kterou jsem kdy měla ve filmu, tak to mě překvapilo velmi, že vlastně z toho lze těžko vystoupit, když je člověk tím pohlcený a vlastně to byla hlavní role, takže jsme natáčeli mnoho dní a já jsem si a stvárňovala jsem tehdy Anu Barkovou, což není úplně jako jednoduchý osud její, takže já jsem si z toho jako těžko dostávala jakoby ven z té role, což obdivuju u herců, že dokážou právě vystoupit z těch rolí a potom žít normálně ten svůj život, tak tohle to mě docela ovlivňovalo. Máš nějaké maximum třeba, nebo zároveň limit, kdy si třeba
odehrála 3 koncerty za den a řekneš si víc, ne? Za den. To nevím, jestli by se dalo vůbec stihnout, ty přejezdy a tak. No dále si ne, to není bylo, nic hezkého, no. Je pravdu, jako dvojáky takzvaně jsou asi běžnou věcí, nebo vždycky byly, takže to se dá zvládnout a dá se zvládnout i ta vzdálenost, protože mám strašně schopný tým, který se přenese velmi rychle, a takže ano. Tak teď seš teda na turné k nové desce. Ano. 2 slunce. Pozor, je to klasický černý vinyl. CDčka už jsou pase? No, nejsou úplně pase. My je stále vydáváme, pořád věříme, že to má nějaký význam a nějaký smysl, ale vinylové desky já mám osobně hrozně ráda, takže mám doma gramofon, mám tam takový to, že si tam člověk sedne, posedí, udělá si tu siestu a udělá si čas na to, na ten poslech, ať už čehokoliv. Tak to mám moc ráda, takže jsem ráda i, že můžeme ty vinily vydávat a že se tak trochu vrací. Je nějaký speciální? Jako myslím v potisku nebo v něčem. Vymýšlela jsi, je to veliká plocha, totiž mi vždycky přišlo jako líto třeba na těch audiokazet a jestli tam nic nevejde. Je to tak, no, že tam nádherně vyznívají fotografie. Třeba teď fotografie od Herberta Slavíka uvnitř, takže jsme chodili tak jako, já jsem byla v takové roli pozorovatele, což je mi velmi blízký a on mě u toho fotil a procházeli jsme tou tichou, klidnou Prahou. A tam vlastně jsou různý takové fotky, a hlavně jsou jakoby velký, takže si to člověk opravdu může užít. A uvnitř jsou i různé jako pohlednice a nálepky a tak, takže je to tam pro mě spoustu. Tvoje nové album, je pravda, že ses na něj jela soustředit do hor? Já jsem odjela, ano, na samotku takzvaně, abych měla možnost se tak nějak ponořit do těch nových témat, což se podařilo, takže já jsem byla někde v horách s kytarou a dotáhla jsem tam i klávesy a bedínky a prostě techniku nějakou základní. No a pak jsem se chodila pořád procházet a do toho jsem se vždycky vracela k tomu rozdělanému, takže jsem měla mnoho času nad tím přemýšlet, ať už nad texty nebo nad hudbou. Tak z rádia často hrajou písničky fakt staré, nebo lehce starší teda, abych byl přesný. Dělá ti to ještě radost, nebo bys klidně je vyměnila za nějaké nové? No já bych samozřejmě měnila za nové, protože člověk se nějakým způsobem vyvíjí a potom slyší v rádiu třeba už to je taky 18 let zpátky, co jakoby ty písně vznikly tehdy, takže takové ty klasiky, ale hrají se i ty novější, což jsem ráda. Hmm. Jsem velmi ráda. No a chtějí to po tobě posluchači nebo respektive fanoušci? Starší písně. Hmm. Samozřejmě někdy ano, ale je to výjimečný. Mám pocit, že ti fanoušci jsou zvyklí na to, že prostě když se něco vydá, tak že potom člověk jede na turné a já neříkám, že tam ty starší věci nehrajou, ale hrajou převážnou většinu těch novějších. Co ti poslední dobou udělalo opravdu radost? Mně udělalo velkou radost, když mi k narozeninám zaspívala celá ta kapela, celý ten tým, protože mě překvapili v šatně a oni nádherně zpívají. My jsme na tom tak pracovali docela dlouhou dobu za toho covidu, kdy jsme měli tu možnost. A vlastně během toho koncertu zaznívá hodně i jejich zpěv, to znamená nějaký sborový zpěv. Tak oni přišli a zaspívali mi k těm narozeninám, tak to jako já miluju, když zpívají. Do nového dne s námi vstává Aneta Langerová. Anet, máme tu pár dotazů od našich posluchačů, ale já záměrně vybírám jeden, který mě taky zajímá. Píše nám Jarmila. O Anetě se toho nedá nikde moc dočíst. Zajímaly by mě obyčejné věci. Jestli třeba umí vařit a co umí nejlépe, jestli sportuje, kolo, lyže, chození po horách. Aha. To je zajímavý dotaz. Komplexní celkem. Taky komplexní o celém mém životě. No, já vařit, jako já uvařím, ale jakoby, že bych se tomu věnovala každý den, to ne. Moc ráda vařím třeba polévky, protože mám sama ráda, jsem vegetarián, takže nevařím maso, nebo nepeču maso, nebo nesmažím maso. Takže to je jedna odpověď. Druhá je, jestli chodím sport. Já jsem celý život hrála tenis, ale díky té hudbě, pak jsem se k té hudbě jakoby spíš víc přiklonila, takže já od té doby nejraději chodím prostě s batohem někde po horách, anebo tu a tam si zaližuju, ale jako není to nějaký velký výkon. Ještě tady máme jeden dotaz, co Aneta a otužování. Může si zpěvák vůbec dovolit otužovat se? Není to riziko pro hlasivky? Já obdivuju všechny, kteří se otužují, já to dělat nechci a nebudu. Já to vždycky se na to koukám, když někde na horách někde nějaký, jako moji příbuzní třeba skáčou do sněhu, tak OK, ale já to asi nebudu dělat. No. A nevím, jestli třeba to nebude jako náročné na ty hlasivky, dá se na to asi zvyknout stejně, tak jako ostatní svaly, hlasivky jsou sval, takže. Nám tady minul někdo říkal, už nevím, kdo to byl, že dělá antiotužování. Že ve sprše a dává si to, co nejvíc na horký. Maximum. Až to jako tak na co se teď nejvíc těšíš? Co je před tebou?
A my máme koncerty, takže já se těším na koncerty. To je asi to nejdůležitější, co mě čeká do konce roku. A protože ta parta těch lidí, které tam mám, jsou to skvělí prostě muzikanti, skvělý tým lidí, kteří proto dělají maximum a mají to rádi, takže já si nemůžu stěžovat. Já jsem šťastný člověk v tom svém oboru. Takže nepotřebuješ ani dárek k Vánocům, v podstatě ho máš takhle. Mám nejlepší dárek, to jsou koncerty. Tak jo, tak my se těšíme, až se někde na nějakém koncertě třeba potkáme. Dnes jsme to měli živě tady u nás na Frekvenci 1. Anet, moc díky, že jsi udělala čas, samozřejmě i s doprovodem, a budeme se těšit třeba zas někdy. Já též děkuji i Jakubovi Zitkovi. Aneta Langerová byla spolu s námi dnes na Frekvenci 1, spolu s ní Jakub. Frekvence 1.